Jako královna, ta si vybere někoho, vybere si intelektuál, vybere si třeba nějakého úředníka, vybere si obyčejnou ženskou jako Dáša. A prostě jde to přes ní, ta nádhera, ta její poezie prostě. A mi to přijde, že to je podobné jako Duch Svatý, když si na někoho sedne. A prostě jde to přes něho. Takže Dášo, děkujeme moc. Hodně zdraví a Božího požehnání a taky tomu CDčku, které... Ono se CDčka nekřtí, ono se žehnají, tak já bych požehnal Svěcenou vodu a pan kníže, kdyby ho podržel. Takže já požehnám, jedné moce syna i Ducha Svatého. Amen. A vám taky požehnám, jestli chcete. Doufám, že teď každý jednu koupí, ale jeden to dostane zdarma. Co mám otevřít a vyhlasovat? Možná by bylo dobře říct, kdo je za těho zodpovědnej. Za to CDčko je zodpovědná Grida Records. Právě střílejícího Labuse. Ale je to jenom přezdívka Labus, dneska to musíme říkat, protože tady je i skutečný Labus. No a teď se pomalu sformujeme do takový... Všechno zprodukovat. Napřed nám pomohla vydat klip, můj milý, a teď nám pomohla taky s tím CDčkem. Takže díky Givě jsme to udělali. Tenhle je Viva a moje nová blízká přítelkyně Iva. Samo, ale to dovol, jako na mě není co zkurvit,
ne? To už říkal Magor za svého života, kdo by po tobě, kdo by po mně na tebe vlez, ne? Tak se mi hodně. Já všechny... Podruším se nikdo nenašel. Čudě, co bylo radši, kdyby co šáhnou první kultury. Já toho nelituji a já doufám, že vy také ne. Podruším, potřebuji tam nábor. My jsme jeden tábor, jsme tábor lidí naplněný láskou a dobrou vůlí. Když už je tady taková skvadra, tak možná by bylo na místě si jaký zahrát. Ještě poděkovat Jirkovi Rejtarovi. Jirka, to je ne, Jirka se stará o naše bláho, už strašně dlouho hrá. Ne, mě neděkuj, mě děkuj tobě, že seš, že hraješ a držíš to, tu lajku, toho akorát. A akorát musím říct, že já se starám o to, že ráno vždycky a všichni mi říkají nakonec, že s čím já jsem říkal, ty vaříše našim kamarádům, ale mě všichni chci, byli nebo umřeli. Havel Hrabal a už jim hodně. Už se to pokoušel. Co tam srkat do toho Hrabala za ně? To si dáš večera, uvidíš, jo? Já se to právě nedám. No tak to vyzkoušíme na Čuňa se jednou. Ale bavte se, čau. Takže zahrajeme. Tak let's go.